Takže zdar, já tě vítám u mého Fartlogu, dneska tady jsme opět s Fortou ze 140 HD. A za sebou máme diskovou rotačku Krone Izika 320, což znamená 32 metrů záběr. Tak si to rozložíme, tak si začneme rozkládat, rozložíme si ji. Začínáme senáže, ale prvé se nastýká se teď louky, které půjdu do balíku. Následně budou zabaleny do folie, takže zatím bez řezačky. Tak, dáme to dolů, sundáme, ještě dáme ten boční kryt. Jsem myslel, že ani nepojedu sít, protože Fortera jaksi se počurala, jelikož odešla vodní pumpa, takže když jsem jel s rotačkou k dílně, tak se mi trošku počurala, tak to nevadí. Tak to servis vyměnil pumpu, jelikož to prostě ještě má počení, tak se o to stará servis. Tak tohle bys měl, tohle máme. Za těch 540. Tak. Teď se dělá úplný obchvat, takže tady je všude také rozkopané. Tady jsou, kdyby vás zajímavé, proč tady jsou tyhle ty plastový nebo ty vigilitový zábrany kvůli žábám. Prý kvůli žábám. Ti ohrožený druh nebo co. Takže kvůli tomu tamhle sliče kolega 185 kapu má trojí kombinaci od Krone a vepředu má možná jiný, tak má kuhna vepředu, ale vzadu má Krone. No, co novýho? Novýho nic ve finále ve směs asi. Jako se nečeká, že vůbec budu já sít, že budu sít s rotačkama. Takže zítra možná to pojedu obracet, něco říká, uvidí se podle počasí, když bude hezky, tak se to nahodí, rozhodí. A když by třeba na další dny hlásil nic moc, tak se to nabouchá rovnou do balíku. Odveze se to na středisko a následně se to zabalí. Takže si myslím, že byste ještě mohli mít zase video, uděláme třeba asi video z manipulátoru opět, jo, ať nezapomeneme. A byly tam častý dotazy, jakože, že, nebo takhle, vrátím se k tomu videu, protože tam hodně lidí psalo, je, ty zostav Forteru, jsi smál s koubičovi a teď máš. Já jsem tuhle, u téhle fotky jsem to popravdě čekal horší, že se to, že tam budou nějaký špatné věci, teď třeba když jezdím s tou rotačkou, tak mě třeba překvapilo odhlušení té kabiny, že to, čekal jsem, že ta rotačka bude víc, než je v tom traktoru, což ale mě fakt překvapilo, že slyšet není tolik, co mě překvapilo. A pak tam bylo, že vlastně já bych se ještě vrátil k tomu, že jsem se smál koupiči ve fotře, teď jsem mi dostal já, no tak hod karma mi takhle dostihla, jaký mám, ale zase si nemyslím, že by to bylo něco hroznýho. Z těch klimatizace tady má, to, jak jsem už zmínil v tom předešlém videu, ta nezávislá náprava je taky super a vždycky může být hůř, no, takže jo. Může být hůř a tak. Další otázky tam byly, jestli už mám, nebo takhle. Ještě hodně lidí neví, že prostě v okruhličce už nedělám. Jo, já ne teď, ale na začátku července vám udělám nějaký video, abyste všichni věděli prostě, nebo takhle, máte asi právo vědět, jak to prostě je, protože jste určitě asi zmatený, kde se, nebo co se děje, protože prostě v to není úplně jasno.
takže až na konci června, nebo ne července, ale června, vám udělám video, abyste prostě věděli, co se děje, protože si myslím, že jako mý fanoušci to asi máte právo vědět určitě, abyste prostě věděli, co se děje a co se neděje, co se činí, co se nečiní, jo. Já jsem naposled z rtačku jezdil před 5 lety teda, když se přiznal. To jsem jezdil ze Pettingera s Novakatem 405, takže záběr 405 cm. A táhl jsem to za 95 na farní Novák, takže už to nějaký pátek je, co jsem tahal rtačku. Takže jsem se ještě hrál nějak s nastavením, trošku jsem to postavil na špičku, jako se mi to nezdálo, takže na třetím bodu jsem to nastavil trošku na špičku a teď se mi zdá, že by to snad mohlo být dobrý. Uvidíme, pak ještě se budu podívat, třeba to chce ještě třeba místama doladit, nebo prostě člověk to furt musí kontrolovat. No. Na této rotaci dřív byl kondicionér, teď už tam teda není. Teda nevím, proč to není, ale není tam, takže je to prostě lehčí ta rotačka. Dávají se na tyhle dvě nové pružiny, jelikož jedna byla natažená a druhá tam prostě vůbec nebyla. Takže to by tam měly být dvě, tak se tam dali tyhle dvě nové. Dávali jsme nový splazy, které byly úplně světlý po loňské sezóně, takže jsme ještě měli splazy. Trošku se povařovala, jakož tam byly nějaký popraskány, ale tak to byly jenom plechy, takže to na funkčnost nemělo vliv, jelikož celá ta disko, ten stůl diskovej, jestli bych tak mohl říct, tak je vlastně ve finále nový, on je rok starý. Takže ta rotačka je ve finále úplně nová, je prostě ty plechy a tyhle ty krycí věci prostě nejsou nový, ale tak to už ve finále na funkčnost nemá vliv a ve finále to nejmenší, co se tam prostě může do opravy nebo předělat, že jo. Takže tak, ještě úplně nemám vychytaný, jak v tom budu jezdit, protože si nemůžu ještě jak s tím zetorem tohle jakože se řídit, no. Tak. Dáme si okolek, objedem to třikrát, pak to vezmu na pokrajích, pak uděláme průsek, obsečeme kolem těch sloupů a tady jsou trojkou, třeba to jako docela obývá, si myslím, takže pak tam máme nahrabovač Krone, na dalším podíku máme nahrabovač od značky Klas, řezačku máme taky Jaguar, myslím si, že osenáží, taky mám něco natočím, jelikož budu dělat odvoz. Takže se máte určitě na co těšit. Něco natočím, snad jako jsem tady zapomněl, páču jsem na řezačky, nebo u řezačky jsem naposledy jezdil na podzim, no. Takže tak. Psalo mi několik lidí, že byli překvapený mou reakcí na Forteru, že jsem tam prostě neřekl, že to je největší prostě stroj nejhorší a kde si co si. Tím tě Pavel Brynich, tím tě zdravím, Pavle. To je, jaký má Forteru vlastní. Takže ten mi ohledně toho psal. Jo, jsou tady věci, které prostě nejsou špatné, jsou věci, které byste prostě jako značka, jako Zetor prostě mohli doladit, no. Tak doufám, že prostě se Zetor zepře nebo prostě nějak doladí do budoucna, no, ty mašiny. Já. Jinak co v podniku, kde jsem, tak tady převládají kýsy. Máme tady nějaký mikormiky, nebo jednoho mikormika, máme tady jednoho klase, s tím vlastně jezdí kámoš Josef. Takže z toho určitě, to třeba jste viděli video, co se týče toho Joskina, toho nového fekálu, co tady mají. To bylo taky odtud.
keď. A... Dále si tady převládají vlastně od ZDT, vozačky ZDT Nové Veselý, Megi 20, pak tam je nějaký Drakkar, Triosej, Joskin, Brandner, je tady jeden návěs s výtlačným čelem, který se tahá za Magnumem. Jsou nějaký nachlazený, vám povím. Je strašný, dále. Jestli by to mohlo být, ne? Teď bych mohl vzít okolek. Tak jo. Teď pojedem pomalý spáš, to prostě tam člověk musí dát pozor. Korek ty louky ještě vůbec neznám. To člověk neví, co tam může být zkovanýho. Jo, kolik je. Tohle jak řve, tak to znamená, že dlouho stojíte na spojice, jo, ale ono, kdybych tady pouštěl se bez spojky, tak by to prostě udělalo hrc prostě, jo, tohle to prostě. A asi to je prostě moje chyba, no, že asi s tím ještě nejsem úplně zžitý, ale tak co se dá dělat, no. Jak se s tím snad zkamarádím. Jestli na to nebude málo vzatý. Já se chci až do toho páč, nevím co tam může, tam je nějaká trubka nebo nějaký šutr. Což samozřejmě může být i tady, že jo, ale furt tady ještě jak na to vidím, jo. A pro ty třeba, kdo třeba nikdy nejezdí trotačkou a nemá s tím zkušenosti nebo vůbec pro vás nezdalý, jste si možná ptali, proč tam jsou tyhle pružiny, když tam je ten píst. Ty písně to vlastně skládáte, rozkládáte, nejedete s tím nakonec a tady ten pís máte na skládání, jo? Na rozkládání a skládání, opět máte druhou část pístu a s tou si zase dáváte nahoru dolů, jo? To používáte, když si chcete třeba na souvrati otočit, tak to zvednete a dáte dolů a nepoužíváte tenhle píst. A ty pružiny tam jsou proto, aby, když jsou nějaké nerovnosti na té louce, tak aby to krásně ten terén kopírovalo, aby krásně ta celá rotačka byla krásně odpružená, aby to prostě nemělo tvrdý rázy a aby to hlavně kopírovalo ten terén, jo. Takže proto tam jsou ty pružiny, které to prostě tomu napomáhají, tomu kopírování, aby ta lišta prostě šla hezky, aby nebyla takhle, jo, aby nebyla prostě povrch takhle a ona takhle. Jo, já musím opatrný, abych jim to nestroloval. Já jsem na to expert, když je něco toho, když je něco potřebuje, tak to já jsem schopný dostrolovat. No, zatím to vypadá dobře, ale ještě nebudeme tleskat. Uvidím, jak to bude s vlogama, protože jak kdy, prostě nechci vám nic točit na sílu. Bohužel, jak jsem dával na Instastory, tak bohužel s tím zatím to nedopadlo natočit video, protože druhou fůru jsem nejel a další den už jsem nedojel, protože jak jsem říkal, že jsem jedl s tou rotačkou v dílně a prostě závada byla na vodní pumpě, tak jsem už prostě nejel a jel tam kolega s Magnumem, takže bohužel z toho videa nebude, což je škoda, protože to byl má to 73-40 dovezená z Ameriky s krásným interiérem, což jako fakt se mi to líbilo. Byl tam větší rozměr kol. To byl kousek. Větší rozměr kol tam byl. Turbiny to bylo jako fakt jako nádherný. Jo. Jako fakt jako krásný kousek. Takže škoda, že se to nepodařilo natočit prostě. Jo. Což mě mrzí, je, tak nedá se nic dělat. Tak, souvarek bychom měli, tak to zakončíme takhle. Tak. Jo, tak. Jak to rozsekneme, já se takhle to vezmu. Nevím, jak oni to mají ve zvyku sjíst, takže doufám, že pak nebudou nadávat, že jezdí přes to. A já to vezmu takhle. Ten slow. No to na druhém mám tady 4 hydraulické okruhy, používám z nich 2. Na jednom mám, když si chci položit a zvednout rotačku, třeba když se otáčí na souvrati,
A na druhém hydraulickém okruhu, když si skládám, což je tenhle velký píst, jo. No, tady si zapínám předek, když potřebuju. Tady si zapínám náhon zadní a tady přední. Jelikož ten Fortuna je takzvaný v plný palbě, takže má i přední vývodový řídel, přední ramena, takže tady je v plný palbě tahle Fortuna. Jediné, co mě mrzí, jsou prostě škodovácký tlačítka prostě, to mě mrzí, ale prostě takzvaně na funkčnost to nemá vliv, tak jsem to chtěl říct. Třeba ještě, jestli nejde nějak nastavit, nebo jestli víte, jestli se nejde nastavit prodleva toho, když si prohodím reverzor, jestli si prostě dá nějak nastavit prodleva, protože to jsou jinak hrozný rázy, já musím to takhle přes spojku a pak ta potvora tady na mě tak neřve prostě, no. No, člověk musí opatrně prostě. No, nechci zbytečně jistě to, aby se něco rozbilo a... Tak. Bych teda ještě třeba popsal nějak ten traktor, jelikož jsem to předešlým dílem moc neudělal. Tak tady máte odpružení nápravy, buď auto, nebo uzamknutí. Tady si můžete zvednout nápravu, anebo jít dát dolů. Uzávěrka, buď automatická, nebo natvrdo přímo. Což já se zatím moc nepotřeba použít, ale používá se to dost. Je potřeba, jsem si měl ještě vědět jednu souvračku, ale někdo musím já málo. No, nevadí už, teď už je to jedno. Pro příště udělat těch víc souvratí, no. Máme se čistým letadlem, tak to má za chvilku posečený, no. S tím, a to je jedno, to nevadí. Tak, tady projedu kolem ještě toho. A pak to vezmeme kolem toho sloupu. Já sám hned budu věnovat, jen to tady. My jsme neudělali nějaký karambol zbytečnej, tak. Už se chcem vynechat, prčit. O, dobře, nevadí. Tak, tady máte přední vývodový řídel, zadní vývodový řídel, automatický řazení tady máte. To zase tady nemůžu přes, to tady nevím, co to je to. Já nevím už. To nevím, to nevím, co to je, kurník, to je trapná chvíle, člověk. Ty nevíš, co to je, jak s tím můžeš jezdit. Tady máte uzamknutí hydraulických okruhů. To musíte při nastartování, to musíte vždycky odemknout. Jinak vám nepůjdou hydraulické okruhy. Vyhřívání zrcátek, vyhřívání. Okna zadního. Tady máte vlastně stěrače, přední, zadní. Jo, hele. Postříkač od značky Fendt. Krásný, krásný. A tady máte na stěrači, když to máte jako u auta, když dáte první polohu, tak vám to stírá jakože nějakým intervalu prostě, jo? Tak tady máte zetor jako vymýšlený takhle. Určitě nějakým intervalu, ale třeba například po 10 vteřinách, například. Vedneme rotačku. O, tak ubývá hned, no. Teď bych to mohl vzít teda ještě jednou dokola. Si to mohl vzít. Takže tak. Šup, šup, šup. Bude obchvat kolem Brodu, zase to zvědáme, jak se ta doprava ulehčí v tom Brodě, jakož to je tragický jako v tom Brodě, jo, ta doprava je fakt jako strašná. A přizvednout, lepší přizvednout. No i takhle, když to máte zvednutí, tak ty pružiny tomu krásně pomáhají, že to krásně pruží, prostě vlastně díky němu prostě krásně propruží. Takže vy máte obavy, že byste prostě to rozbili nebo prostě to nějak krásně dopruží. Ej, na časovači a průtokoměru si prostě nastavíte průtok oleje,
a časovat, za jakou, jakože, za jakou dobu to má zareagovat, prostě od té doby je na těch, máte 4, protože je 4 hydraulické okruhy. A na vývodňáku mám nějakých těch 530-540 otáček. Točí se to? Pardon? Jo. Točí se to, kurník, já si chci potřebuji příkraut. Netočí se to na 1000, ale na 540, tato rotačka. Myslím si, že to je jako většina rotaček. Tak konečně, yes. A takhle, no, takže tak. Napište mi do komentářů, s čím vlastně u vás se seče. Jestli máte samochoda, nebo jestli máte klasický zatraktor, jestli máte trojkombinaci, takzvané letadlo, jestli máte jenom takhle do boku prostě, nebo dopředu a do boku. Ještě mi napište do komentářů, jak to u vás, co máte na mašiny. Soukromí, ty podnik, velký podniky, to je fuk. Pokud určitě chceš, tak nabíhej na farfan.cz, kde kategorii Instagram, YouTube, můžeš koupit můj merch. Máš tam jeden to nejlepší, který byl vyprodán. Jednou vyprodán, teď už je z půlky vyprodán, to je úžasný, děkuji vám moc za tu podporu. Budou určitě další oblečení, chtěl bych udělat nějaký hrníčky, nějaký možná baťohy nebo nějaké šiltovky, ale vše to je otázka času, prostě chci mezi vás vypustit prostě nic, co by se osobně mě nelíbilo, jak kvalitou výrobku, tak kvalitou tisku, čehokoliv, aby to prostě mělo šmrnc, aby to prostě bylo super. A pokud mě chceš podpořit na třeba nějakou finanční částku, tak můžeš buď na PayPalu, to je odkaz v popise, nebo pokud ti to nejde, tak můžeš třeba pojít, nevím, napiš a můžeme se nějak dohodnout, ale i za každé sdílení jsem rád, jelikož se když to lidi sdílejí, tak to vidí víc a víc lidí, a což jsem rád. Takže tak, už to tam vysíká hezky. Takže já doufám, že nebo mi napište, jestli se vám furt ty moje vlogy líbí, jestli vás to baví. Už jsem se dlouho neptal, nebo popřípadě, jestli vám něco v těch vlogách chybí. Týče, já nevím, vysvětlování nebo čehokoliv, že to dejte mi do komentářů, nebo prostě jestli se vám to líbí a co byste, napište k tomu cokoliv, protože za zpětnou vazbu jsem rád, za konstruktivní kritiku též, takže budu rád za jakoukoliv takovouhle zpětnou vazbu od vás, jako od fanoušků, kteří mě sledují. Vlastně díky vám prostě se to šíří mezi další lidi, že bez vás by to prostě nevidělo tolik lidí. Bez každého jednoho z vás by to prostě nikdo nekoukal na to, nikdo by na to bez vás nekoukal. Takže každý, kdo to sledujete, ať už prostě to sleduješ rok nebo prostě týden s cestou, tak prostě díky, vážím si toho a díky tomu prostě to vidí víc a víc lidí. Protože mu to sleduješ, dílíš to, dáváš like, koment. Takže díky moc, díky všem za podporu, protože já si ty podpory vážím. Tenhle rok je prostě jako hektický, co se týče tohoto osobního života, nebo spíš pracovního. Mám další plány na týče tvorby, myslím si, že by se vám to mohlo líbit, jelikož prostě já mám chuť se posouvat dál, prostě dělat, nezastavit se na jednom místě a takový zaseknutý, ale prostě to furt nějakým způsobem někam posouvat, takže když se budu pokoušet to furt nějakým způsobem někam posouvat, abyste byli spokojený, abych já prostě dělal to, co mě baví. A budu dělat to, co mě baví, protože to je to hlavní, co člověk může v životě mít nejlepší, prostě dělat, co ho baví. Prostě myslím, že si odsouhlasí všichni. A teď už jsem se moc odebral od tohohle tématu.
tady. Tenhle první den je konečně hezký u nás, takže se pustilo dolů, které jsou jakože místama dost mokrý, tady třeba ne, ale tamhle u kolegy, když vidím, že má pěkně zabahněný kola, tak tam asi nebude úplně sucho. Ale takhle to myslím, že to je všude. Chvilka hezkýho počasí a prostě se do toho jede, protože to prostě je potřeba do toho jet a udělat tu práci a kolik máme jen 25 minut, to jsem se docela jako tak to jako docela koukám, že jsem se jako takhle rozkecal, jo. Takže tak a slovenská tool letos 100% nebude, maximálně jestli se někam pojedu, bude na Slovensku osobně sám já, ale v podání naší čtyřice Koubič, Aleš a Kristian, tak to rozhodně nebude, protože jelikož i kvůli pandemii, tak jsme se ani nic nedomlouvali, nic jsme neplánovali, úplně jsme tuhletu tour odložili, ale jakož taky prostě, že ať už Kristián Koubič nebo Aleš letos prostě mít čas nebudou, už kvůli pracovním nebo vlastně osobním důvodům, takže to na rok odložíme. Pak se máme sama si pojedu podívat já, třeba za Andrejem do Malacek, kde jsou nějaké novinky, takže tam bych chtěl osobně zavítat, což doufám, že ten čas bude, aspoň nějaký den nebo dva. Takže doufám, že ano, ten čas bude a tak. No, já myslím, že pro tenhle vlog by to bylo všechno, protože tady nechci zbytečně vykládat nějaké věci úplně jakože zbytečně, může se to nechat třeba do dalších videí. Takže pokud tě něco zajímá, tak určitě napiš do komentářů nějakou otázku, pokud tě něco zajímá čemukoliv, tak určitě se ptej. Pokud se ti video líbilo, tak určitě dej odběr, like, sdílej, komentuj. Můžeš to úplně vylajkovat, co to jde, i když jde jenom jeden like teda, no, ale to je jedno. Pokud chceš podpořit, tak už určitě můžeš kupovat merch na odkaze v popisu na merch. A Já ti děkuji, že sledoval tento můj nový fanlog tady s Forterou, kterou tady sedlám. A mě hezký den a já doufám, že se vám i vám bude dařit, takže mějte hezký den a u dalšího fanlogu se mějte a zdar!